Strana 54, cvičení 6. Přečteme si zadání, převeďte jednotky. Jsme na opakovací stránce. Takže přerušte video a převeďte jednotky, až budete mít převedené všechno. Zase se k videu vraťte a porovnáme řešení. Máte všechno převedeno? Tak to jsem rád. Protože já převody jednotek moc rád nemám, a zvláště ne ty čtverečné. Já, abych to dokázal převést, tak jsem si vypracoval takovou pomůcku. Já si nejdřív musím uvědomit, jak jdou ty jednotky čtverečné za sebou. Nejmenší jsou milimetry čtverečné, potom jsou centimetry čtverečné, potom decimetry čtverečné a potom metry čtverečné, ty mají největší plochu. No a mezi sebou, mezi sebou vždycky se to pohybuje o dvě nuly. No, tadyhle se mě ty obliče mračí, jako já se mračím na převody. Tak jak to funguje? 6 metrů čtverečných, jsem tady. Převádím na decimetry čtverečné. To jsem, sem to převádím. A protože metry jsou větší a decimetry menší, a když je něco, když je, je něco menší, tak je toho víc, takže já tam ty dvě nuly přidám. 6 metrů čtverečných rovná se 600 decimetrů čtverečných. Jo, už chápete? 61 cm jsem tady. Na milimetry ty jsou menší, je jich víc. Dvě nuly k tomu. 6000 100 mm čtverečných. 26 decimetrů čtverečných na milimetry. Tak pozor, to jsou dva skoky přes centimetry, to jsou dvě nuly a ještě až na milimetry. Takže tady, jestli se mě tam ty nuly vejdou. 26, dvě nuly, 2600 cm čtverečných a ještě dvě nuly, to jsou milimetry čtverečné. Takže to je, já to přepíšu, takhle to nevypadá hezky, 260 tisíc, že jo? No, tam není ta mezírka. 260 tisíc milimetrů čtverečných. Centimetry čtverečné na milimetry, dvě nuly k tomu, takže to je 80 tisíc milimetrů čtverečných. 5000 cm, pozor, tady centimetry na decimetry. Decimetry jsou větší, bude jich míň a teďka zase ty dvě nuly uberu. Takže to bude jenom 50 decimetrů čtverečných. Milimetry na decimetry. Pozor, dva skoky. Bez dvou nul. Na centimetry čtverečné bez dvou nul na decimetry čtverečné, 8 decimetrů čtverečných. Decimetry na metry, čtverečné, samozřejmě, to je jeden skok, dvě nuly. 30 metrů čtverečných decimetry na metry. To znova, ale tady to je větší číslo, takže už to nebudu škrtat, jenom si to představím. 300 metrů čtverečných a 7000 metrů čtverečných na decimetry. No, tak to mě ještě nějaká nula tam přibyde. Dvě, jedna, dvě, takže to máme 700 tisíc. Bylo to 7 tisíc a dvě nuly k tomu 700 000 decimetrů čtverečných. Tak tady jsem to prošel všechno. Nabídnul jsem vám takovou svoji pomůcku, čím si, kterou si ulehčují ty převody. No A teď se podíváme na řešení. 600, dobře, dobrý, tady i ty nuly. Jasný, jasný. Tak, tak. Jak se to povedlo převést vám? Tak jestli jste to zvládli, tak opravdu ovládáte převody jednotek čtverečných plošných. No a já vám k tomu gratuluju. A jestli jste tam měli chybu a pochopili jste tuhle tu pomůcku, tak jsem taky rád.